Budete nás chce vyhodit. Asi jen čumí furt. Asi mu tady těch vykopavek upadne. Jsme v nějakém antik muzeum. Sýdě. Tam je jako jedna noha, tady ten zas nemá nohu. Také zvláštní, ten zas nemá hlavu. Ale není to moc lidí. Na nás čumí. Jaké peníze tu mají? Zase to nemá hlavu. Co to je?